Tak my jsme se chystali na utkání s lídrem tabulky, nicméně vstup do zápasu byl víc než katastrofální. My jsme byli absolutně bez pohybu a myslím si, že to byla vloženě kočka z myší a produktivita domácích, takže odskok obrovský. No, pak jsme se trošku zvedli hlavy, nicméně to už nestačilo, domácí si v klidu a zkušeně hlídali výsledek až do konce. Já si myslím, že začátek se nám povedl, vstoupili jsme do zápasu velmi dobře, s pohybem, dostali jsme se do vejnění 4-0, pak jsme si to zbytečně zkomplikovali, místo toho, aby jsme hráli chytře, čekali na chyby soupeře a chodili do breaků, tak jsme vlastně přestali bruslit, tahali jsme puky zpátky k nám do třetiny, kde jsme o ně přicházeli a tam si myslím, že jsme naprosto zbytečně jsme si to komplikovali.